Vážení cestující, rychlík číslo 912 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ve směru Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží odjede od třetího nástupiště z páté koleje. Pravidelný odjezd v 8 hodin 9 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, rychlík číslo 912 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ve směru Olomouc hlavní nádraží, Prostějov hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 8 hodin 9 minut, odjede od třetího nástupiště z páté koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.